No, myslím, že si dělá drama pro lidi. Rampa padá, kdo půjde okamžitě do vedení, bude to Lokse nebo Ančinec, ne, Bosnac 109, Petr Novák, no je tam závar, ale zatím z toho vychází nejvíc Alex Ančinec, kterýho se tam snaží teď 109 podjet Petr Novák. Vypadá to, že je zatím všechno v pořádku a Alex Ančinec jde na první pozici, 109, Petr Novák druhý, Tom Lokse třetí, teď tam došlo předjetí mezi domácíma, a to Erik Martíny a ze stovečkou se tam ještě vtloukl Krištof Šimca. Kuba Markvart s Mason Carrollem se tají perou o tu sedmou, šestou pozici, zatímco Alex Ačinec dojíždí si před svým stávovým kolegou Petrem Novákem pro vítězství třetí pozici uhájil Tomáš Lokse.